Stop. Cut, cut, cut. Stop, říkám. Co se ti zase nelíbilo na tom záběru? Ty jsi byl ohromnej, Hermánku, ještě lepší než perfektní, ale Roger to zase zvoral. Rogere, co je tohle? Ptáček. Já ti dám ptáčka. Rogere, podívej se, co je ve scénáři. Rabbit, králík si nabije a kolem vidí hvězdičky a ne ptáčky. Zastavte ten pitomej playback. Roger, kolikrát ti to mám opakovat? Kolikrát tu scénu máme opakovat? Raule, já se jdu zdřímnout. Promiň, Číčo. Tady ale bordel, ukliďte to tady. Odveďte ho odsud a zavřete ho někam. A jdeme na oběd. Honem, půl hodiny na oběd. Raule, já ti předvedu ty hvězdičky. Hoď mi tu lidičku ještě jednou na hlavu. Už jsem ti hodil na hlavu 23krát. Já to snesu, neboj se. Já se nebojím o tebe, bojím se o tu ledničku. Uvidíš hvězdičky, fakt. Podívej, podívej. Raule, prosím tě. Tyhle animáci. Pane Maroon, je tady pan Valiant. Hned si s vámi prosím.